Tak Vítě, jak by si okomentoval dnešní zápas? Tak já si myslím, že proti poslednímu zápasu jsme hráli mnohem líp, hlavně jsme bojovali. Měli jsme konečně zase Dana zpátky, který nám podrží balón vepředu. Dan ostatně pak bude mluvit taky. A celkově si myslím, že jsme dneska všichni hráli dobře a ubojovali jsme si 3 body. A jak myslíš, že bude vypadat další zápas pod Luží? No, myslím, že pokud budeme pokračovat ve výkonech jako dneska a vyvarujeme se chyb, co jsme měli minulý zápas, možná se ještě trochu zlepšíme, tak bychom mohli přivést nějaký body zvenku konečně. Dane, jaký byly dneska pozápasové oslavy? No, oslavy je neděle, no, takže to bude bída, že jo? V sobotu se vždycky pilo. A neděle je slabá, 2-3 piva a jdeme domů. A co očekáváš od dalšího domácího zápasu, kdy hrajeme derby proti Malšovicím? No, tak na derby se hodně těší asi každý člověk tady, protože tím vlastně vesnice žije, Malšovice taky a vždycky přijde spousta lidí. Takže na to se těšíme a doufám, že Malšovice vyklepneme. Máme jim co vracet.